Ondřej Krstev u mikrofonu tenisového světa si poradil v prvním kole Opava Indoor Open s Jiřím Bernatem ve dvou setech. Jaký to byl zápas, jak jste ho viděl? Zápas to byl dobrý, vyhrál jsem to poměrně snadno, takže jsem rád, že jsem ušetřil síly. Co rozhodlo v tom zápase, co bylo rozhodující? Rozhodující asi začátky setu, vždycky já jsem hned vlastně breaknul a potom už to bylo tak nějak lehčí, já jsem přesadíroval, takže jsem jenom držel servis a on vždycky mi přišel, že začal trošku úr, když jsem ho tam breaknul. Vy jste s tím soupeřem se potkal už po třetí, teďka v poslední době vždycky to byly hladké výhry, tak daří se vám na nějak speciálně, nebo čím to je, že to chodí tak dobře? Je to určitě tím, že se mu podle mě nehraje dobře se mnou nebo obecně s levákama, takže jsem vlastně věděl, co chci hrát a přesně to mě platilo a potvrdilo se to, že nemá rád ty leváky a se mnou ještě podle mě jako hraje ještě fakt jako svůj podprůměr, takže což mě samozřejmě nevadí. Ve druhém kole tady opaského turnaje vás čeká David Poliak, tak jak na něj, co by na něho mohlo platit? Na něj platí tak určitě mu returnovat servis, protože on pak, že jo, on dobře servíruje, takže když se mu to až nevrace, tak může být trošku zaskočený, takže si myslím, že tam určitě může být cesta.